sakrální. To je o vaší kreativitě. Srdeční, korunní, komunikační. Portál světla, nebo velký, necháme to světelným bytostem. Tady budu 3 dny. Tím pádem se tady vytvoří silnější energie světla skrz Larimar a i tyto křišťálové mísy a také i díky vám, vašemu otevřenému srdci, které touží jít do světla, být ve světle, být v lásce, či stát se láskou a světlem. Světelnými bytostmi, světelným jazykem. Takže se uvolněte. Nohy si zcela narovnejte, tak jak potřebujete. Tak, narovnejte si to. Navštíví. Jsme tady zde v Milenově dnes 18.6.2024.
Je mi dobře, uvolňuji se kompletně, jako kdybych srůstala s touto zemí, jako kdybych se napojovala na vzduch, cítila vodu, svoje srdce jak buší, klidu, harmonii a je mi dobře, je ti dobře. Jsi v energii vody, pluješ. Pluj. Jsem tady já, Larimar. Atlantianet. Lásce a ve světle tě objímám, duše lidská, toužící být v lásce, žít v lásce, dávat lásku, přijímat lásku, milovat. Jak zavřené je. Má v sobě zlobu, nenávist, agresi. Nyní uvolni napětí, pokud cítíš, že tě stahuje a otevři srdce.
obklopen vodou a voda tě uklidňuje, sklidňuje. A cítíš dotyk delfína. Tvůj vnitřní hlas.